Naše firma začala s pivovarem v roce 2011 v Jihlavě. Měli jsme tam malý hospodský pivovar, který se jmenoval Rybniční pivovar. A byli jsme úspěšní a kapacita toho pivovaru už nám nestačila. Ten pivovar byl v gotickém sklepě, neměli jsme se dál kam rozvíjet. A našli jsme krásnou starou budovu 100 let starého lihovaru v Kamenici, kterou jsme se rozhodli koupit a zachránit. Místní paní starostka nám říkala, že to je poslední ošklivá budova v Kamenici a že je moc ráda, že ji někdo tímhle způsobem zachrání. Ta budova byla zaregistrována v databázi Brownfieldů a my jsme díky tomu na ní mohli čerpat evropskou dotaci ve výši více než 6 milionů korun, která nám pomohla dát tady tomu místu novou atmosféru a udělat ho zase jako výstavní budovu tady v Kamenici. Rekonstrukci pivovaru jsme začali připravovat v roce 2016. Dotaci jsme získali v roce 2017 a od roku 2018 jsme tady začali vařit první pivo. Ta budova, když jsme ji převzali, tak byla v žalostném stavu. Prakticky jediná součást celého toho areálu, která byla zachráněna, tak byl komín, na kterém každoročně sídlí čápy. Museli jsme udělat komplet novou střechu a staticky nám zůstaly pouze obvodové stěny a jinak se všechno muselo udělat znovu. Receptura našeho ležáku, kterou jsme zkušebně uvařili, získala první místo mezi dalšími 150 ležáky na jarní ceně českých sládků, která je vnímaná jako jedna z nejlepších, nejvýznamnějších soutěží piv v České republice.